Přátelé, kamarádi, vítejte u Aleše na střeše. Dnes se opět nacházíme na skvělém místě Vila Richter, svatováclavská vinice, nádherná vyhlídka na Prahu. Sluníčko nám trošku teďkom zalezlo, ale přesto je krásně vidět všude do dálky. Tak a já tady mám dneska skvělého hosta, jmenuji se Aleš Materna, jsem letecký inženýr, historik, ale zároveň píšu o hudbě už více než 30 let. Psal jsem do magazínu Spark a v současné době píšu pro e-report. A zvu si tady známé umělce, sportovce, herce. A dnes je mým vzácným hostem kytarista a zpěvák Honza Křížek. Ahoj. Ahoj Aleši, ahoj vám všem. Jak se ti tady líbí? No, je to krásný. Je to krásný prostředí a takhle nad Prahou naprosto unikátní. Je to nádherná výhlídka. Odkud jsi přijel k nám dneska? Dneska jsem přijel z domu, což je Nymburk, už přes 10 let nebo 10. rokem, kde mám rodinu a krásnou manželku a krásný dva syny, Matýska a Toníka. No a přijel jsem vláčkem, protože myslel jsem, že přijedu autem, ale minulý týden jsme křtili desku v Malostranský Besedě, shodou okolností kousek tady odsaď. A jeli jsme s klukama dodávkou a to je nesmysl. To je prostě na hodinu od kraje Prahy až jsem do centra a v tu chvíli mě přišla okamžitě chuť jet autem, být pohodlný a ten vlak je dobrý, protože si přečtu knížku a popřemýšlím si o životě. A četl jsi i dneska nějakou knihu? Četl jsem, mám rozečtenou knížku. Já miluji autobiografický knihy, zejména teda hudební. Takže jsem teďka dočet Iron Maiden a Briana Jonesa a z AC/DC. A četl jsem, a teďka čtu takovou Monty Python vlastními slovy. Monty Python's Flying Circus vlastními slovy, tak je to taková jakoby knížka autobiografická o vzniku vlastně téhle komediální skupiny. Hrozně jsem tím potěšený, je to super. Já bych teda hned na úvod chtěl tady poděkovat mým partnerům a sponzorům tohoto natáčení, kterým je Vila Richter, která tady umožnila to nádherné natáčení s tou nádhernou výhlídkou. Tady vidíte, my pijeme od Vili Richter Prosecco, my si za chviličku nalijeme. A já mám pro tebe hned dárek tady. No to je skvělé. Mám tam dárek od Vili Richter, je to Prosecco právě od nich. Ježíš, fakt, který tady stáčí. Tady jsou ty vinice a tady se stáčí za rok asi zhruba 1000 lahví. Takže je to docela raditní, to víno. No, tak a je velice kvalitní. Kluci z Čechomoru to vychvalovali, když tady byli naposled, natáčeli. Já se obávám a přiznávám, nevím, jestli to, ale určitě to, já to zužitkuju, ale já jsem spíš jako pivař vlastně, ale moc rád pochutnám. Ochutnáš, tak já ti naliju. Určitě, tak ono to kopne určitě nějakou náladíčku, a bude takový uvolněnější, děkuji. Takže to víno je výborný tady, dostal si dárek od Vili Richter. Dalším mým sponzorem a partnerem natáčení je agentura Share Yourself, která vlastně dneska to tady natáčí, kluci tady z té agentury. Takže děkuju moc za podporu. A pak mám další dva sponzory. Jedním z nich je firma Amamal. Tady máš od nich dárek. Ta firma se zabývá speciálním nátěrem. Vyrábí speciální nátěr proti plísním. Takže jestli máš dům nebo byt nebo něco takového, takže to si prostě natřeš. A jednak ti to zamezí plísním a jednak to ještě otepluje tu místnost o plus 6 stupňů. Jo? Takže to se hodí vždycky. No, takže máš tady nějakou, je tam nějaký štětec, je tam nějaká... takže to je pro tebe. Tak dáreček. Jako štětku jsem jako dárek ještě nedostal, díky. Nebo prvý, jo. A potom mým posledním partnerem je firma Tep Factor. Tep Factor, znáš Pevnost Bojard? Říká ti to něco? No, velmi málo. No, velmi málo. Ale vím, jako no. Jo, jsou takový co soutěže. A víš o tom, že existuje i česká Pevnost Bojard? Ne. Ne. Tak to je kousek od Mníšku pod Brdy, jo, se jmenuje, teď nevím, to jméno si přesně nespomenu, ale najdeš to na internetu Tep Factor a ti... Jednak mě podporují jako partneři, ale věnovali ti kupon v ceně 5000 korun, aby si tam mohl s rodinou, se svou ženou, s dětmi zajet, anebo s kamarády, s přáteli. Plní se tam úkoly, jestli si pamatuješ, ta pevnost Bojard, ta francouzská, bylo to na té pevnosti, vlastně vědomostní úkoly, fyzický úkoly různý, jo, tak to stejný vlastně si můžeš tam, takže... Tady. Já jenom doufám, že nebudu muset zrkat ruku do akvárka s tarantulí nebo s tarantulema. Prostě no to nevím, já jsem tam byl a bylo tam spousta těch místností, 25 a je tam úkolů, ale nevím, teď si nevím, jestli tam jsou tarantule, ale pokud tam přijedeš a chybili by ti, tak oni tam... Budu dneska doma radosti, až se vrátím. No, jo. Tak máš dárečky, takže Tep Factor, děkuju moc, společnosti Tep Factor a Abamal. Tak, Honzo, ty teďkom nedávno si pokřtil svoji novou CDčko, novou desku. Ona už sice vyšla v dubnu, ale teďkom byl křest, vlastně ve středu. Jo. Kde jsi to křtil a jak to proběhlo ten křest? No, křtil jsem v Malostranský Besedě a musím jenom říct na okraj, proč vlastně jsem desku vydal v dubnu a pokřtil jsem ji až teď v říjnu, protože já jsem jednak chtěl, aby si lidi
To je takový pragmatický důvod, aby si lidi jako našli cestu k té muzice mojí, k té nové desce, nebo obráceně, aby si ta deska našla cestu k těm lidem. A vlastně jsem si uvědomil, že jsem byl natolik ponořený do přípravy a výroby, skládání vlastně celého toho procesu tvůrčího, že jsem nestihl vlastně naplánovat souběžně, aby souběžně, nevím, třeba 14 dní na to, co vyšla deska, nebo měsíc na to ještě před letní sezónou, aby se uspořádal křest, a taky jsem, takže ten křest chtěl prostě půl roku proma, a taky jsem se inspiroval, že vlastně dneska to kapely běžně poměrně takhle dělají, jo? Že vydají desku a třeba půl roku na to, proč ne, prostě je křest. No. Album pokřtili jednak moje žena, Peťa, a pozvali jsme si takový zajímavý lidi, kteří nám imponují tím, jaký jsou a co dělají. Jedním z nich je cyklista a ultramaratonec Dan Polman, což je můj kamarád, a to je prostě člověk. Já jsem mu teďka dělal muziku do jeho nového filmu, který se jmenuje North Cape Tarifa, abyste si uměli představit, on prostě bez pomocí a bez zajištění a podpory kohokoliv jiného vyrazí prostě ze severního pólu a jede do Španělska 5,5 tisíce kilometrů, takže to je takovýhle šílenec, a navíc jako během těch jeho cest, který podniká celku pravidelně, tak ještě dělá sbírky a podporuje lidi, kteří jsou třeba se zdravím na tom špatně nebo tak, tak jsem si říkal, to je super. A pak ještě novinář, kamarád a spisovatel Jakub Santo, novinář z České televize. Je známej, no. No, a to je taky prostě extrémista v dobrým slova smyslu, a protože ta deska je vlastně tak trošku tematicky si pohrává se světlem a s tmou. S tmou, která reprezentuje, dejme tomu, nějaký zlo a světlo, který reprezentuje právě to dobro a o tom boji dobra se zlem. Trošku ta deska je. Tak jsem strašně moc rád, že ty lidi, kteří s tím zlem bojujou, a to je i moje žena, protože ta má zlo doma, tak tyhle ty zlo. No, já jsem převečný za dobro. Tak vlastně tyhle ty tři lidi pokřtili desku, byla plná malostranská beseda, měli jsme tam spoustu fanoušků, spoustu kamarádů a myslím si, že se ten křest povedl a bylo to vlastně vyústěním a zakončením jako turné, který jsme jeli na podporu nového alba, takže za mě naprostá spokojenost. Když si teď povídáme o tom nové desce, o tom novém albu, tak... Bylo by fajn říct hned na úvod pro fanoušky, že dneska budeme opět soutěžit tady to jedno CDčko a k tomu ještě přidáme tričko. No jasně, no, vzal jsem dámský tričko tady s tím symbolem Alba 3, takže... Takže budeme soutěžit, takže tu soutěžní otázku se dozvíte až ke konci vysílání a to mezi tím Honza Křížek si v hlavě připraví, co by jako mohla být jako otázka, soutěžní otázku. Vlastně, a pak budete odpovídat do komentářů jako vždycky. A pak budeme soutěžit ještě o jeden poukaz Tap Factor. My tady máme ještě jeden poukaz do pevnosti Bojár za 1000 korun. A v ceně 1000 korun fanoušci budete soutěžit a tu soutěžní otázku se taky dozvíte ke konci toho vysílání tohoto podcastu. Ale to už vymyslíš ty. To už vymyslím já. Jo, já už teda otázku na to album mám a takovou hodně zapeklitou to si tak myslím, že... to řekneš potom až... Jasně, no, ale počkaj. Ale už mám připravenou a je hodně těžká, připravte se. Aha, dobře. Prosím tě, já si tě pamatuju z 90. let. Já jsem zpíval zhruba celý ty 90. v kapele, která se jmenovala Erebus. A jezdili jsme koncerty docela jako po klubech v České republice, i větší koncerty. Jeli jsme turné za Support Lesbians a tenkrát si teď vybavuju v kapele Volkčok Eyes. Ano. Jeli jste taky se Support Lesbians, tuším, že jste možná hráli, ale nejvíc jste jezdili s Kurtizánama v té době. Ano. Já se pamatuju v Ostravě v Porubě, že já pocházím z Ostravy. A tak si pamatuju ten koncert v Ostravě Porubě, to bylo na vysokoškolských kolejích. No ano. Tam byl úžasný, protože tam byli ti studenti a tam jsme byli s Kurtizánama, jo? S Kurtizánama si myslím, že jo. A ze supporta, teď se nejsem už přesně jistý, byl to 92. Jo, 3. Jo, rok. Jo, proto tam tenkrát bylo tak nařezáno. Ano, no, to bylo super, pevno, super, to bylo vysokoškolské koleje. Nezvaný. Jak se dostal vůbec k hudbě a tady k tomu stylu, že jste vlastně, ty jsi to založil pravděpodobně se svými spoluhráči v té době Volkčok Eyes a ta kapela byla hodně populární, měli jste hodně dobře našlápnuto a pak to bohužel teda skončilo, ale jak se vůbec dostal k hudbě a jak k tomu vzniku kapely došlo? Když to vezmu teda od píky, tak já jsem se narodil do hudební rodiny, kde táta byl muzikant, hrál na bicí, na pozoun, na klavír a doma vždycky hrála muzika, a to od jazzu přes pop, rock a i klasiku vlastně. Takže u nás muzika hrála takřka nepřetržitě, 24 hodin denně.
a maminka hrála na akordeon, zpívala a vůbec všeobecně u nás probíhala i taková ta lidová hudba, že jsem přijel k dědovi jak babičce, tak si pamatuju, že tam se jako prostě zpívalo a bylo veselo. Takže tak, já jsem potom od prvního, vlastně od první třídy až do 8. chodil na základní uměleckou školu v Kostelci na Todlicích, kde jsem studoval klavír. A pak jsem pokračoval 4letým studiem na střední škole hudební, vojenské hudební škole Víte Nejedlýho v Roudnici nad Labem, kde jsem studoval bicí nástroje a klávesový nástroje. Pak jsem 2 roky pracoval u letecké hudby v Hradci Králové jako bubeník. Letecká hudba, bubeník? No, já jsem vystudovaný voják jako vlastně. No a vlastně jsem potom ještě zašťoural trošku v té historii rodiny a zjistil jsem, že můj pradědeček vystudoval Pražskou konzervatoř v oboru bicí a varhany, teda stejně jako já, nebo já stejně jako on, a ještě skladbu u Josefa Suka, takže to je takový jako taková třešnička na dortu jenom. A ke kapele, no tam to vzniklo spontánně, jo. My jsme vlastně jako s bráchou, s Martinem, bubeníkem Olčo Kajs, tak tenkrát to začalo tak, že jsme v Kostelci na Tulicí zase v Lidové škole umění v Hudebce byla třída, která měla nástroje, bicí, baskytarový aparáty, kytary a tak dále. A my jsme tu kapelu, oni vlastně... Brácha se svýma staršíma kámošem, mě bylo asi 12 nebo 13, tak scháněli jako vlastně zpěváka a brácha se zmínil, že má mladšího prostě šášulku doma. A já si pamatuju jenom na takovou věc, jo. Ono původně to bylo tak, že když jsme tu kapelu zakládali, tak my jsme tam s bráchou přišli do té hudebky, do té zkušebny a já jsem měl hrát na bicí a úplně původně v tom prazákladu a brácha měl hrát na basu. A přišli jsme do té hudebky a ty bicí tam byly postavený a brácha si za ně tak jako sednul a říkal, skoč mi pro tu basu do skladu. Tak já jsem šel do toho skladu pro tu basu a cestou do té místnosti jsem si ji nasadil a on už si tam tak hrál na ty bubny. A hele, co kdybychom si to brácha prohodili? A on, tak jo, takže vlastně tam došlo k takový rošádě. No a jinak to byla klasická taková tancovačková zábavka a kapela Judas Priest, Breaking the Law 7x za sebou, ve zkušebně Maidny, Vanastovky, Lucie, co tenkrát frčelo, tak jsme hráli. Takže tak vznikla vlastně jakoby kapela, která později se přerodila ve Volčo Kajs, kdy už jsme začali mastit vlastní tvorbu a už jsme jakoby opouštěli hranice i okresu, začali jsme jako jezdit po Čechách a pak jsme se vlastně díky Martinu Forštovi a jeho MAFO agenci, Martina si budeš možná pamatuju, protože on nám taky domluval koncerty. Tak díky Martinovi jsme se vlastně jakoby zapojili mezi ty kapely, které v tu dobu fakt frčeli. Support Lesbian si zmiňoval, Kurtizány a Jolly Joker. Ano, přesně. Jo, takže to bylo skvělý. Díky časopisu Bang, vlastně Bang, Big Bang, Jardovi Špolákovi, Petrovi přesně. Královi a všem se nám dostalo jistý pozornosti a vlastně jsme se v tu dobu, dá se říct, díky těmhle těm souhrám náhod a okolností dostali jako do nějakého hledáčku. Přesně. No, my jsme v té době dostali nabídku dát úplně náš první koncert před MOD, jo, americkou hardcore, MOD v bunkru a potom dokonce před Megadeth, jo, ve sportovní hale a Martin Forst teda, ale budete hrát, nechcete hrát Megadeth, no tak jasně, že Megadeth chceme. No, takže to bylo takový období a si pamatuju ten Volčo Kajs, ten název vůbec, kdo to vymyslel, Chodící na nuk, no my jsme tenkrát s bráchou vymýšleli, jak by se ta kapela měla jmenovat a fakt tam probíhaly úděsný jako názvy, to asi nebudu ani zmiňovat, ale potom ve finále padlo oko na krabici s Walkmanem a líbilo se nám Walk. Mm-hmm. A pak jsme si říkali, že otevřeme slovník a píchneme česko-anglický a že píchneme prst do prvního termínu, který tam najdeme a to bylo Chokais. Mm-hmm. A v tu dobu v těch devadesátkách jako hodně jsme začali vnímat crossoverovou vlnu a já jsem třeba poslouchal hodně jako hip-hopu a tam byly takový ty Ice-T a Ice Cube a tohle, tak jsme říkali to Ice Chokais, čokoládová zmrzlina ve spojení s tím Walkmanem, Walk Chokais a bylo to, ono by to možná mělo být Walking a tak dále, ale to my jsme tenkrát neřešili, takže Volčo Kajs, ta pitomina vznikla takhle jednoduše. Přátelé, kamarádi, rád bych poděkoval partnerům mého natáčení a podcastu u Aleše na střeše, kterým je firma Abamal. Kluci vymysleli zcela jedinečný technologický produkt, který bojuje s plísněmi a pomáhá při zateplování místnosti. Děkuju moc za vaši podporu. Děkuju. Tep Faktor je česká pevnost bojár. Týmu se svými přáteli nebo kolegy plníte 25 úkolů ve 4 kategoriích. Na šikovnost, fyzičku, přemýšlení a trpělivost. A když to zvládnete, a vy to zvládnete, tak na vás čeká tento poklad.
Přátelé, kamarádi, já bych rád poděkoval partnerům mého podcastu U Aleše na střeše, kterým je firma TEP Faktor, česká pevnost Bojard. Děkuju moc. Užijte si to. Díky. Je pravda, že tenkrát jste byli hodně našlapnut, to jste měli dobře, populární kapela klubová, patřili jste fakt mezi ty čtyři asi nejlepší a nejvíc hrané kapely. Mm. Nicméně zpívali jste anglicky. Mm-hmm. A ne, zpětně nevidíš to jako by trošku problém. Jako já to tak třeba u své kapely trošku vnímám, že jsme taky zpívali anglicky a vlastně ty kapely, které tam se podařilo jedině Support Lesbians prosadit jakoby trošku do toho širšího měřitka, do těch rádií třeba nebo takhle. Nevidíš to zpětně jako by trošku to, že jste mohli dělat třeba v češtině už v té době a že byste byli třeba dál a že byste to dotáhli dál, že byste se třeba nerozpadli. No, takhle když to říkáš, tak to smysl dává. Jako... ale já se přiznám, že já nějak jako netrpím na nějaký jako nechci říct zbytečný, ale analýzy. Jo. Pozor, nemění s lízáním análu. Analýza to je něco trošku jiného. A musím říct, že vlastně mě všechno přijde tak, jak se stalo v životě, že to tak jako mělo být. Jo. Asi pravděpodobně, ale zase na druhou stranu, možná kdybychom zpívali česky, tak z toho vznikla nějaká blbost a tenkrát jsme využili ty vlny toho crossoveru, zasurfovali jsme na tom. Ona to byla taková angličtina pseudo, jako dejme tomu svahilština no, trošku, čiki čiki jejo, motherfucking jejo. A prostě říkám, já z dnešního pohledu, že bych řekl, mohlo to být lepší, kdyby, nemyslím si, prostě tak, jak se to stalo, tak to mělo být. A nenapadlo tě někdy v průběhu těch let, jakože zkusit třeba nějak Volkčoka jest obnovit, nebo udělat aspoň třeba nějaký výroční nebo nějaký speciální koncert, nebo proběhlo něco takového? Proběhlo, napadlo nás to všechny. Udělali jsme koncert k 20 letům od vydání prvního alba Keep Smiling a potom koncerty k 25 letům a od vzniku kapely. A vlastně během toho jsme si jako pohrávali s myšlenkou nakopnout tu kapelu. Ale okamžitě se to jako rozpadlo, protože ta idea, protože za prvé, každý žijeme už jiný životy. Každý jsme trošku v jiném koutu republiky. Máme svoje rodiny, svůj biznis a hlavně svoje kapely. Já v tu dobu svoji kapelu neměl, protože jsem hrál Blue Effect, tak jsem byl jako ochotnej, připadlo mi to, že by to mohlo být fajn, ale každý si tu svoji kapelu tak jako by stranil a logickým způsobem hejčkal, že jsem si říkal, než aby jsme něco dělali na půl plynu, tak to fakt jako, a na tom by bylo strašně moc práce. Já jsem během těch reunion koncertů zjistil, že se z toho nikdo jako na zadek úplně neposadil. Myslel jsem si, že možná to bude nějaká událost. Byla, ale ne tak velká, jak jsem si myslel. A v tu chvíli mi došlo, nebo nám všem, že by na tom byla strašná spousta práce. A já jsem si uvědomil, že na čem budu moct zpracovat na 100%, je můj vlastní projekt. Neměl jsem v tu dobu žádnou kapelu, měl jsem jenom sám sebe, takže jsem se rozhodl pro to asi nejtěžší, si myslím, a nejtrnitější cestu, a to je prostě po 40 vyrazit jako solovej zpěvák a umělec, takže ale nevadí, jako prostě jsem si řekl, že radši půjdu složitější, trnitější cestou, ale budu jí moc tu svoji budoucnost a tu svoji, ten svůj projekt ovlivňovat jako každým dnem na 100%. Tak to byl hlavní důvod, proč vlastně jsem se rozhodl, že nebudu pokračovat v obnově Volčoka, ale půjdu prostě po cestě. Nicméně ty jsi mezi tím vlastně, jak skončili Volkčo Guys, tak si ta tvoje kariéra se ubírala takovým velice zajímavým způsobem. Ty jsi vlastně nastoupil do skupiny Blue Effect, nebo se přidal ke skupině Blue Effect Radima Hladíka, světoznámého nebo jednoho z nejlepších českých kytaristů, nejznámějších. A s nima si strávil spoustu let, 12 let, tuším. 12 let. Jak se z té kapele vůbec dostal, nebo jak se dostal k Radimu Hladíkovi? A jakým způsobem tě to vlastně naplňovalo, to spolupráce nebo ty koncerty tady s touhle kapelou, a vlastně oni měli to svoje nejslavnější období, legendární v těch asi 70. 80. letech, že jo, ty nejznámější písničky, a pak vlastně nevím, jestli se tvořili i nové písničky, skládali, nicméně, jak se s ním dostal a jak tě to naplňovalo tady ta muzika? Vlastně začalo to ta spolupráce tím, že jsme ukecali Zlatu Hladíkovou, Radimovou manželku, naší pozdější manažerku, aby ukecala Radima, aby nám Radim produkoval z Volčoka i s naší třetí studiovou desku. Takhle. Jo. On se nakonec teda nechal ukecat a udělali jsme ji, to byla ta třetí závěrečná deska Volčoka i s. A těsně nějak na to, nebo těsně na to, 2 roky jsme to ještě táhli tu káru, a pak už mi došlo, že už by bylo fajn se na to vykašlat a jít prostě jako každý svojí cestou. Takže tam došlo k takový jako únavě materiálu.
Čoka, jestli už prostě tam bylo vidět, ponorková, že... Ponorková nebo trošku, nebo něco takového, nebo... No, ani snad ne ponorka, ale prostě už bylo, už to bylo, už jsme dlouho táhli tu káru do kopce a pořád se nestalo to, že by si ji dotáhl na nějaký vrcholek a cvrknulo do toho nějaká šťastná náhoda nebo nějaká hitovka a pak už to jelo třeba aspoň trošku samospádem, takže jsme si říkali fajn, tohle zrušíme a v tu dobu přišel Radim Hladík s nabídkou, že bychom mohli obnovit Blue Effect na 3 nebo 4 koncerty před Nazaret, který tady jeli šňůru, no a ono se to tak nějak stalo, jak to tak prostě osud občas zamýšlí, že z těch 3-4 koncertů bylo 12 let, no a naplňovalo to, myslím si, nejenom mě, ale celou tu kapelu, celých těch 12 let. Mm-hmm. Ono to nebylo hned, jako já když jsem ještě mluvil před 2 lety se Zlatou, tak ona říkala, že prohlížela svoje zápisníky, do kterých si psala termíny koncertu a že zhruba 7 let jsme se s tím trošku jako prali a bojovali, ale pak se to jako urvalo, ale zase nebylo to, že by na nás chodili prostě tisíce lidí, ale chodilo prostě plný kluby a mohli jsme jezdit po celých Čechách na Moravu a myslím si, že jsme si jakoby nějaký kredit získali a vydobili, no naplňovalo nás to na 100%. Hraní vedle takové legendy, já Radim nám navíc dával velkou jako svobodu, benevolenci a mohli jsme jako ovlivnit bezprostředně i tu hudbu, že jsme nebyli tím klasickým revivalem, že bychom to hráli do noty, ale na začátku hnedka, když mě Radim oslovil tady na tu spolupráci a když jsme jakoby vlastně tu kapelu stavili na nohy a vybírali k sobě ještě spoluhráče, což byli později Vojta Říha, který ho doporučil Radim na základě spolupráce s Vojtou, který hrál u Petra Reicherta v kapele, a já jsem doporučil Vaška Zimu, protože s ním jsem hrál už dlouhou dobu ve Volčokajs, tak jsem Radimovi pomáhal u možná většiny písniček jako trošku zeditovat vlastně tu muziku, proaranžovat to trošku, zahrát to, pojmout to trošku jakoby nějakým současným, dejme tomu tehdy, současným jako pojetím, zvukem a tak dále. Takže jsme měli možnost i jako vlastně podílet se na těch aranžích. Mm-hmm. A co Radim Hladík, takový legendární kytarista, jakým způsobem tě inspiroval, sledoval ho každý koncert, jakoby, naučil se od něho něco? Hrozně moc. Jako i v samotným jako vlastně přístupu teďka třeba, který můžu využít na svojí kapele, jako jak tu kapelu nějakým způsobem vést, jak se chovat jako k těm svým spoluhráčům, v tom on byl naprosto skvělej, nenahraditelný pro mě. A třeba i když se ptáš možná na to ovlivnění na kytaru samotnou, tak já do dneška jako vlastně hodně je se mnou, hodně je přítomný, když hraju, tak jsou určitý kytarový liky nebo věci, i akordy a postupy, který jsem od něj převzal. Já kdybych řekl, kdo mě nejvíc ovlivnil ve hře na kytaru, tak na začátku to byl můj brácha, který přitáhl domů jako první elektrickou kytaru a ukázal mi Dčko a cikánský Gčko a různý jiný věci. Pak to byl hodně kytarista Luboš Moravec, kytarista z Volčokajs a byli to vždycky, možná i Ivan Král, dá se říct, a asi nejvíc úplně ten Radim, jo, protože mám svoje kytarové vzory, mezi nima jsou kluci z Iron Maiden samozřejmě, Adrian i Dave, ale jsou tam Prince, je tam Frank Zappa, takový lidi, kteří trošku jako vybočou z toho Jeff Beck se mi líbí, jako a spousta dalších, ale Devin Townsend, ale ten Radim Hladík, protože byl bezprostředně vedle mě, tak mě jako ovlivnil asi, jako si myslím, nejvíc. Frank Zappa, zažil si koncert Franka Zappy tady po revoluci s Pražským výběrem? No, já taky teda ne, ale taky mě to mrzí, protože Frank Zappa je můj oblíbenec velký. Ivan Král, zmiňoval jsi Ivana Krále. No. Ty jsi s ním spolupracoval na jedné desce, svojí solový, nebo jaká byla ta spolupráce? No, Ivan nám produkoval naši druhou řadovku z Volčokajs, takže byl u toho, když vznikaly pecky, třeba Rejdi, jsou stejný, a který hrajeme do dneška. A potom si nás vzal, nebo to bylo obráceně, kecám. Nejdřív jsme s ním jeli jako doprovodná kapela, když on tady vydal svoji desku, kterou nahrál na Slovensku s kapelou tam ve studiu Ebony, tak potom, když šel šňůru, tak jsme jako Volčokaj jsme dělali doprovodnou kapelu a v návaznosti na to on potom přišel s nabídkou, že by nám produkoval desku a díky němu a Ivo Pospíšilovi jsme se dostali k Warner Music v České republice, takže takhle
jsme spolupracovali s Ivanem Králem. Ale ty jsi vlastně byl součástí i Color Bandu, jsem zjistil. Co jsi tam vlastně, ty jsi byl doprovodný kytarista, zpěvák. Klávesák, jo? Takže jsem, ty jsi takový multi-instrumentalista. Já jsem včera přišel na to, jak tomu budu říkat, já jsem multikára. já jsem multikára, která projede studiem a jsem ochotnej a schopnej zastat víc pozic. Bubeníka, basáka, kytaristy, klávesáka, doprovodného vokalisty až solového vokalisty, ale no... Aha. Tam jsem hrál na klávesi a dělal jsem Davidovi back vokály a musím říct, že teda to byla jako drsná škola, protože samozřejmě jako všecko má dvě strany minc, každá mince má dvě strany, jo. Tady bylo i u toho Blue Effectu to tak bylo, jo, že bylo super se svíst s těma jménama, jako otvíralo to dveře, chodili na to i lidi a mohli jsme spolupracovat třeba v případě Color Bandu s Davidem Kolerem a s Tomášem Varteckým, s Oldou Krejčovcem, s Martou Minárikem, Tomášem Markem. Bylo to naprosto skvělý, snový a na druhou stranu ti ale trošku ujížděl vlák, jako i toho Blue Effectu svým způsobem nebyla nová tvorba, na co se ptal, kromě filmu, který jsme udělali, film Vladimíra Michálka Posel, kde jsme dělali celý film i titulkovku, je na YouTube, tak zase ale člověku ujížděl vlak ve smyslu, že já jsem třeba jako obrečel vlastně v jednu chvíli, když jsme dělali tu desku s Color Bandem, tak jsem fakt jako obrečel tu svoji pozici toho doprovodného klávesáka a doprovodního back vokalisty. Ne, že bych si toho nevážil, ale já jsem chtěl stát na tom místě, kde stojí frontman a dělat svoji vlastní muziku a zpívat lidem. Takže v tomhle ohledu to, co mi ty projekty dali, tak mi to i trošku ubralo, ale to za to nemůžou ty projekty, to je moje věc a to je věc mojí dohody s vesmírem. Na druhou stranu si načerpal spoustu zkušeností od těchto lidí a ta spolupráce s nimi určitě je byla to tak přínosná. Ty jsi zmiňoval filmovou hudbu a já jsem myslel, že ty jsi vlastně natáčel filmovou hudbu několika dokumentů v poslední době. Sportovec Lukáš Krpálek, tuším? Je to tak. A potom ještě Robert Vano, ano, fotograf. Ano, ano. A jak se k tomu dostal tady k tvorbě filmové hudby? Protože já se znám třeba s Karlem Havlíčkem, což je filmový taky, který vytváří vyloženě filmovou hudbu jenom a tam je docela velká konkurence u tohohle. Obrovská, že jo. A dostat se tam, to musí být docela drsný, jako musíš mít... No, já jsem je trošku použil na začátku, ale já jsem vlastně zjistil, že nejdůležitější je dostat se tam přes toho režiséra, jo. Tak jsem tak dlouho ukecával Ádu Ziku, což je fotograf, samozřejmě světoznámý, ale i režisér že a producent. Tak dlouho jsem za ním prostě chodil a ukecával ho, až mi dal první nějakou práci, pak druhou a tak dále postupně. Takže vlastně on je vlastně tím spojovacím, nebo tím klíčem vlastně, který mi otevřel dveře do světa filmu, takže spolu jsme dělali, já jsem s ním dělal muziku k jeho filmům o Lukáši Krpálkovi, Robertu Vanovi, Jarovnouzi, což byl film o covidu a tak dále, takže tam vlastně jakoby v tom to celý jakoby je. Ale musí to být trošku odlišná tvorba, protože ta filmová hudba, protože přeci jenom dostal si nejprve obraz a dělal si hudbu na ten obraz, anebo to bylo nějak, že si vytvořil dopředu něco a pak se to použilo v tom filmu? No, většinou to, tak jak jsem zvyklý pracovat já, myslím si, že je to zcela běžný, tak je to vlastně na základě nějaký reference. Jo, tady je nějaká hudba, takhle si režisér představuje, nebo někdy to stačí popsat i slovama, jako jo, měl by to být big beat, měla by to být jakoby nějaká klidnější nebo naopak energická věc, ale nejjednodušší je prostě podat někomu, jako když se půjdu nechat vyfotit, tak tomu fotografovi, abych usnadnil práci, tak mu pošlu fotky, které se mně líbí a jak já si představuju, že bych chtěl, aby ty fotky vypadaly. A na základě toho se domluvíme a on si může připravit světla, prostředí a tak dále, kostýmy, blablabla. A to samý funguje v té muzice. Ten režisér řekne, takhle by ta muzika měla zhruba být, takhle se mně líbí, jo, a tak vytvoř to, buď to hodně podobný, nebo se nech inspirovat jenom náladou, nebo se nech inspirovat jenom tempem, a takže já většinou jako vlastně napodobuju, dá se říct, což mě strašně baví, a že by mi někdo dal obraz a řekl, udělej na to muziku, to se mně zatím ještě nestalo a vůbec nevím, jestli bych si byl schopný, jako určitě bych si s tím nějakým způsobem poradil, ale radši se držím přesného zadání. Přátelé, kamarádi, rád bych poděkoval partnerům mého natáčení a podcastu U Aleše na střeše, kterým je firma Abamal. Kluci vymysleli zcela jedinečný technologický produkt, který bojuje s plísněmi a pomáhá při zateplování místnosti.
Děkuju moc za vaši podporu. Děkuju. TEP Faktor je česká pevnost bojár. V týmu se svými přáteli nebo kolegy plníte 25 úkolů ve 4 kategoriích. Na šikovnost, fyzičku, přemýšlení a trpělivost. A když to zvládnete, a vy to zvládnete, tak na vás čeká tento poklad. Přátelé, kamarádi, já bych rád poděkoval partnerům mého podcastu U Aleše na střeše, kterým je firma TEP Faktor, česká pevnost Bojard. Děkuju moc. Užijte si to. Díky. Ty kromě toho všeho, jak jsi multiinstrumentalista, těch množství kapel a spolupráci a té filmové hudby, tak jsi působil i jako moderátor v rádiu a měl jsi i svůj vlastní podcast anebo na YouTube, který se jmenoval Garáž. No. Mně se to hodně líbilo. Já si pamatuju, že jsi tam si zval různý kapely, vlastně u tebe v garáži, nebo nevím, jak jsi to byla tvoje garáž. No. Jste tam prostě hráli naživo a písničky a ty jsi s tím skončil už, anebo proč to vlastně, to bylo nějaký jenom určitý období, že tě to naplňovalo tady tohle, tahle tvorba? Mě vlastně kytary oslovili, že bychom mohli udělat nějaký pořád a já jsem první, co bylo, tak jsem říkal, hele, pojďme udělat něco, kde budeme moct jako mít hosty, kde bude moje kapela a s těma hostama budeme předělávat, myslel jsem si, jejich muziku. A nakonec tam jsem narazil hnedka při prvním díle, když jsem oslovoval Honzo Houberta z Vysáčů a chtěl jsem, že uděláme cigára trošku jinak, tak on říkal, tak to ne. Jako. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že to je blbost, že nikdo nechce předělávat svoje písničky, že, ale všichni chtějí předělávat nějaký jiný písničky. A já jsem chtěl, aby se je předělávali, ale k nepoznání. Což se nám, myslím si, víceméně dařilo třeba v díle s Davidem Stypkou, kde jsem strašně moc si vážím toho, že jsem s Davidem mohl jako dělat, tak jsme předělali podvod od Brontosauru nebo Honzy Nedvěda. A to bylo fakt úplně jinak. Jako, nebo s Frantou Černým, to je strašně dobrý díl, kde děláme medly asi 3 nebo 4 pecek, kde to fakt poznáš třeba až jakoby v polovině té pecky, že to je vlastně tohle, něco jako Bob Dylan, když hraje své pecky. Takže to byl vlastně takový jako audiovizuální formát a la na kloboučku Michala Pavlíčka, akorát v takový trošku jakoby jiný formě, ale dejme tomu, že tím kloboučkem jsem se nechal docela slušně jako inspirovat při vymýšlení a tvorbě tohohle z toho pořadu. Stihli jsme udělat první sérii a pak jsme to zapíchli, prostě kytary řekli, hele, stačilo, díky, tak já jsem se úplně jako nepídil po tom důvodu, ale je fakt, že nějaká takováhle forma sebeprezentace, sebevyjádření jako skrz moderování, na který se ptal, a skrz dělání jakoby takovýhle ptákovi na bejkárn, to mě vždycky bavilo a myslím si, že bavit i bude. Tvoje žena Petra je moderátorka České televize, redaktorka. Jak jste se vlastně vy dva poznali? Kousek tady. Pod náma v malo... tady jsou zahrady, Valčtinská zahrada. Jo, tak vlastně Petra dělala tenkrát rozhovor s Radimem Hladíkem pro Českou televizi. A on jí pozval, ať se přijde podívat, že budeme hrát ve Valčtinský. No a tak ona tam přišla a od toho dnes jsme spolu. Přímo od toho dne jsme spolu. Asi týden na to jsme spolu byli už u Balatonu. Tak to šlo rychle. No, tam odsaď jsme si odvezli vlastně takový nějaký zárodek našeho prvního syna Matyáška. No a vlastně takhle to vzniklo. Tak jsme se s Péťou potkali a my jsme si fakt jako vyloženě prostě padli do boka. Ona je skvělý člověk, skvělý parťák, skvělý kámoš a já si ji vážím i co do profesionality a její profesní stránky, protože jako život s muzikantem asi není úplně snadný a ona potřebuje ale dost podobný přístup jako od partnera, který ji taky bude jako vlastně podporovat, tolerovat, podporovat hlavně v tom, co dělá a já ji strašně obdivuju, protože když ona třeba se připravuje na svoje přenosy, třeba Zlatou Prahu, kterou dělá skvěle, nebo točí 13. komnatu, tak ona je strašný profík. Ona fakt jako to dělá tu přípravu velmi svědomitě a to na ní obdivuju, takže tam to bylo super, to moje setkání s ní, já myslím, že mě zachránila život trošku. Já jsem jednou na té Zlaté Praze viděl, teda naživo přímo tam jako a vím, že moderovala i Český lev, myslím, nominace na Českého lva. Dělala nominace, no. Ale zjistil jsem, že vlastně ona je vnučka nějakého politika a ministra hospodářství z protektorátu. Je to tak, řešíte spolu nějaký tady tu vaši historii? Jaroslava Kratochvíla. Jo, řešíte tady tuhletu historii nějakou rodinou a vlastně ona to řeší hodně. Ona to řeší s maminkou, skvělou mojí tchýní z Rozmery a ještě z Rozmery bráchů ze Strejdou Péti s Petrem Kratochvílem a řešej to, protože prostě tak, jak říkáš, skutečně
jako tam je tenhle ten přímý příbuzenský vztah. A ještě navíc, jako když to začali jako se v tom trošku jako babrat, tak zjistili, my jsme se přestěhovali do Nymburka. Nějakou schodou náhod, prostě jsme se ocitli v Nymburce a zjistili jsme, že tam je park Antonína Brzoráda a nemocnice Antonína Brzoráda, což ten doktor, teď se do toho nechci zamotat, nesmím, ale v Postřižinách, tuším, jsou to Postřižiny tak z toho pivovaru, no, jak Street Pepin, jak tam je tohle, to je tak tam jak hraje Hrušinský toho doktora, před obrazem tomu doktoru byl tenhle ten Antonín Brzorád a to je příbuzný prostě jako Péti. Aha. Přes několik kolen a tohohle z toho ministra průmyslu Jaroslava Kratochvíla, tak najednou jsme zjistili, až když jsme se přestěhovali, že vlastně koukáme z okna do parku příbuzního. Takže když koukáte na Postřižiny, tak si říkáte, hele, to je náš příbuzný Postřižina. No tak vlastně jako, ale já mám strašně rád tyhle ty náhody a tyhle ty věci, kdy máš pocit, že něco nad náma je, nebo nevím, jak to nazvat, jestli to je vesmír nebo osud. Takže to mám strašnou radost. Tohle bylo zajímavý hodně. Co se Petře na tobě nejvíc líbí a co na tobě naopak nejvíc nesnáší? To bychom se museli zeptat jí. Člověče, teďka vůbec jako opravdu bych si asi mohl, teďka bych toho mohl zneužít. Je nějaký zlozvyk třeba, co kolikrát ti třeba řekne, no, tohle už nedělej. Já myslím, že jí vadí strašně moje roztržitost a to, že vlastně občas to je se mnou jako hodně, hodně těžký. Nevím, jak to, na jakým příkladu to nejlíp uvíst. Tak je to nějaká roztržitost, to, co po mně bohužel asi podědil starší syn Matyáš. A naopak si myslím, že jí doufám baví i to, jaký jsem snad táta doufám, nebo jaká jsme rodina, že jí podporuju a myslím si, že určitě si váží vlastně to, co dělám, jako toho muzikantství. A je faninka velká. Byla na křtu? Byla na křtu, křtila a navíc, kromě toho, že copak faninka, ale já myslím, že mnohem víc, je vlastně spolupachatel, protože ona je tím prvním člověkem, kterýho já otravuju, vždycky říkám, pojď si poslechnout novou pecku, jo? A ona prostě tím, jak je upřímná, což na tom stavíme všechno a na tom vlastně to je to nejvíc, co může být, tak ona mě většinou řekne, no tak to promiň, ale to je teda fakt jako slátanina. A v tu chvíli je jako A teďka asi musím jako o tom přemýšlet a buď si to obhájím, anebo řeknu, měla si pravdu a dělám dál. Jo. Takže ona mě pomáhá i formulovat třeba tiskový zprávy, mě píše a tak dál. Takže je tím prvním člověkem, který vlastně slyší moji tvorbu a taková něco tak mezi manažerkou, PR-istkou a tak manažerka, dále. Manažerka. Je to tak. Ty máš dva kluky, Matyáše a Antonína. Jaký jsou nejoblíbenější hry tvoje s klukama? A poslouchají tvoji hudbu? Mají rádi tvoje písničky? No, teďka v poslední době nejoblíbenější naše hra je karetní hra Uno. To je teda velká pecka a to mastíme furt, jinak starší i mladší hrajou na piano, takže vlastně jakoby já s nima rád trávím čas a oni se mnou docela rádi si myslím tráví čas ve studiu. Třeba mladší Tonda, tak ten už má 3 singly, člověče. Ten přišel a když vidí, že dělám já, tak říkal, tati, mám novou písničku. A já říkám, fakt? A už víš, jaký jako má nějaký název? Proč mě opouštíš, jo? A teďka, proč mě opouštíš, nespadni do komína, víš, takovýhle silný věci dělá. Takže on třeba přijde a řekne, tati, jako pojď si hrát, a hrát znamená, že jdeme do studia a já se mu tam prostě jako věnuju a ukazuju mu vlastně, jakoby, jakým způsobem ta muzika jako vzniká, jo? Takže si spolu hrajeme jako takhle. Matyáš, to je fotbalista, tak to je Ronaldo, že jo, to je Ronaldinho malej. Hraje fotbal? No, a to je za Nymburk? No, hraje za Nymburk, za Drahelice a to je prostě, to je Ronaldo je prostě absolutně nejvíc, Messi vůbec, ale Ronaldo teda úplně nejvíc, jo, takže spolu koukáme na fotbal a já s nima strašně rád jsem, Aleši, já musím přiznat, že já jsem dospěl do takového stavu, my máme jako lidi, máme naprosto všechno, stačí jenom kliknout a máš všechno hnedka za dveřma a to a jsme trošku přesycený vlastně úplně vším tím dostatkem všeho a já se přiznám, že jsem se toho všeho maličko už jako vlastně nabažil, je to skvělý, ale přejedl a já strašená jsem, mě fakt jako stačí bejt a to všecko, co je kolem, což je vlastně i muzika a koncerty a to, co tady děláme spolu, to je prostě bonus navíc naprostý, takže já s nima strašená jsem. A říkal jsi, že si s klukama hodně rád hraješ, tak my bychom si teď mohli zahrát tu hru a říct tady tu soutěžní otázku, jo, na to tvoje CDčko pro fanoušky a na to tričko.
Takže jestli teda můžeš říct, prozradit tu soutěžní otázku. Ta soutěžní otázka je, a říkám, je strašně zapeklitá, proč jsem to album nazval 3? To je těžký, teda. Že jo, nevěděl bys. No, a budou nějaký nápovědy? Nebo... Ne, dáme to bez nápovědy. No, tak jo, proč se moje nová diska jmenuje 3? Proč se jmenuje? Baboráč. No, pište do komentářů a můžete tam přidat i nějaký vtipný komentář. Myslíte, že to je... není to jednoduchý, takže proč se tady ta diska jmenuje 3? A ten, kdo napíše nejvtipnější komentář a uhádne to, tak získá tričko a CDčko. Tak Aleš vybere svýho kámoše. A potom mám tady ještě soutěž o 1000 korunový kupon firmy Tap Factor, pevnost Bojard. Ty si dostal, že jo, tak si tam můžeš potom s dětma a s ženou zajít. Prosím, odpovězte na soutěžní otázku. A ta soutěžní otázka zní, ve kterém roce se poprvé v Česku začal vysílat pevnost Bojard v české televizi. Jo, odpovězte, v kterým roce, to si určitě najdete, kdo budete chtít, dohledejte si to a získáte tenhle ten kupon 1000 korun a můžete si tam pozvat kamarády a zajít tam a vyřádit se tam, vyblbnout, protože Tap Factor, to je opravdu úžasná adrenalinová soutěž a zábava pro celou rodinu na celý odpoledne. Vypadá to dobře. Tak, vypadá to dobře. Děkuju moc teda Honzovi Křížkovi. Honzo, děkuju moc, že jsi přišel tady, že jsme si tak pěkně popovídali o tvý nový desce, o tvých koncertech křtu, ale i o životě, o tvý historii. Ano. Přeju ti moc, ať se tady ta deska prodává, ať si lidi pouštějí. Ono dneska se ty desky moc neprodávají, všichni to streamujou, ale fanoušci, skální fanoušci se to kupujou. A pořád je dobrý pořád, ty desky jako dělat, pořád jsou lidi, kteří je chtějí. Děláš i LP desky nebo jenom CDčka? No, CDčka? Nedělám ještě, už mi nezbylo úplně v portmonce na ně, ale rád bych se k tomu možná časem taky dostal, ale zatím jsem ještě LPčko neudělal. Uvědomuji si, že je to velmi populární, že jsou tady vlastně lidi. Ale točím klipy, chci jednak poděkovat tobě, že jsem u tebe mohl být a všem popřát, ať se mají strašně moc dobře. Připravuješ nějaký nový klip teďkom ještě? No? Určitě, jestli nás chcete podpořit, mrkněte se na náš YouTube, mrkněte se na www.honzakřížek.cz. Aktuálně jsme teďka máme klipy na písničky z téhle desky Světlem do tmy, na písničku Ve tmě. Aktuálně jsme teďka vypustili do oběhu klip na písničku Pojď se mnou, to je koncertní klip. A teďka pojedu natáčet klip na písničku Tekutý písky, takže vlastně budou 4 klipy. Mrkněte se na YouTube, napište nám komentář, budeme rádi, když budeme ve spojení. Přijďte hlavně na koncert. Tak jo, děkuju moc a přeju ti, ať se ti daří v hudbě a ať máš spoustu koncertních zážitků a deska se dobře prodává. Díky, že jsi udělal čas. A chtěl bych tě poprosit na závěr, jestli bys nám dal z té desky nějakou písničku, jednu, dvě. No, dám klidně dvě a když už jsem tady při téhle zvláštní krásné příležitosti, tak mě napadá, že bych mohl zahrát písničku právě Tekutý písky a pak bych dal písničku, která se jmenuje Ty a já, což je závěrečná, naprosto atypická, taková trošku folkově laděná písnička tohohle alba, tak si říkám, že speciální příležitost si zaslouží speciální písničku. Tak se těšíme moc, že nám tady zahraješ naživo a zaspíváš. Díky moc, že jsi udělal čas a mě se hezky. Vy taky. Takže přátelé, kamarádi, u Aleše na střeše dnes tady je vzácný host Honza Křížek a zahraje nám dvě písničky. Ta první bude Tekutý písky. Tekutý písky. Za hradbou z pocitů, za pevnou zdí, schovaný v davu, sám nevíš, proč jsi tu, zbytečně s tím lámeš si hlavu. Odkud jsem přišel, co tady hledám, na šťastný život recept ti nedám. A slepá dáma dál váží misky, stejně nás spolknou tekutý písky. V jednom z tvejch vesmírů zas nebe temný pomalu hoří. Usínáš vesmíru, i když tobě všechno se boří. Necháváš věci plout, nechceš dál ve všem se hrabat. Hledáš klidnej kout, nechceš víc, než nechat všechno plavat. Odkud jsem přišel, co
tady hledám na šťastný život. Recepti nedám a slepá dáma dál váží misky, stejně nás spolknou tekutý písky. Nech světlo letět klidně dál, nech světla svítit a okna otevřený, možná si doteď jenom spál. Nic už ti nebrání na cestě probuzení, nech duši letět klidně dál. Možná si doteď jenom spál. Odkud jsem přišel, co tady hledám, na šťastný život recepti nedám. A slepá dáma dál váží misky, stejně nás spolknou tekutý písky. Odkud jsem přišel, co tady hledám, na šťastný život recepti nedám. A slepá dáma dál váží misky, stejně nás spolknou tekutý písky.